Nejdříve se budeme zabývat průdušnicí, tracheou. Trachea je trubice, která navazuje kaudálně na hrtan. K hrtanu je připojená pod cartilago cricoidea pomocí ligamenta, kterému říkáme jednoduše cricotracheale. Je to první ligamentum, které vlastně zavjáší celou tracheu na hrtan. Celá trachea je rozprostřena mezi úrovní těla obratle C6 a TH4. Takže de facto přes 6 obratlů. Trachea sama o sobě má takovou zvláštní strukturu, kdy její přední část a laterální části po obvodu jsou tvořeny chrupavkou, nebo chrupavkami, abych to řekl správně. A ty jednotlivé chrupavky mají tvar podkovy nebo luku a pak mají vzadu spojenou tu zadní část měkkými tkáněmi. Jednotlivé ty chrupavky se nazývají cartilago tracheale nebo cartilagines trachealia. A ta cartilaga jsou spojena mezi sebou ligamenty, kterým říkáme ligamentum anulare. Ta chrupavka není vždycky jenom úplný prstenec, že to je jeden kroužek, někdy je rozvětvená, jak je tady vidět i na tom nákresu z anatomického atlasu, ale v podstatě jsou to prstence, které tvoří jednotlivé segmenty celé té průdušnice. Uvnitř té průdušnice je epitel, který je řasinkový, jsou tam také hlenové žlázky a na zadní straně je velmi důležitá jedna část, které té zadní části říkáme, protože vypadá jako membrána, paries membranaceus. Má to také divné, protože paries je maskulínum. A ta část je tvořena svalem, hladkým svalem, který se nazývá musculus trachealis. Je tedy hladký sval a je ovládaný autonomním nerstvem. Když bychom se podívali dovnitř té trachy, tak na té zadní straně jsou řasy, kterým se říká plice verticales. Je to taková nařasená část té trachy, která je vzadu. Kromě toho, že ta zadní část je tvořená svalem, tak je také tvořená elastickými vlákny a žlázky, které jsou i v té sliznici kolem celého toho obvodu, jsou také dorzálně. Proč ta trachea je takhle utvářená? Je z toho důvodu, protože při nádechu a výdechu mění svůj tvar, je schopna se určitým směrem roztáhnout a stáhnout a je tedy také ohebná a elastická a může tedy vykonávat určité pohyby při pohybech těla kvůli setrvačnosti a podobně. Takže anatomie trachy je poměrně jednoduchá, navíc končí zvláštním útvarem. Poslední chrupavka vypadá jako takové kalhotky a tvoří určitou strukturu, které říkáme karína, kýl. A ta karína je místo, kde se odděluje od té průdušnice pravá a levá hlavní průduška. To větvení průdušnice, tady zase je vidět ta poslední chrupavka. Větvení průdušnice na tom průřezu je takové, že tam vidíme ostrou hranu, to je ta karína, a z ní odstupují dvě ty hlavní průdušky. Říkáme tomu také bifurkace. Bifurkace je vůbec slovo, které označuje, že se něco rozdělí na dvě větve, dvě cesty. Takže pod tou karínou nacházíme už bronchus dexter a sinister a úhel jejich větvení se popisuje 70 až 90 stupňů. Když si zapamatujete, že je 90 stupňů pravý úhel, tak je to, bych řekl, tak akorát, protože pak si snadno můžete zapamatovat ještě jednu pomůcku, protože ty dvě průdušky odstupují pod různým úhlem.
Od svislé linie, od vertikály, ta pravá průduška se odchyluje jenom o 30 stupňů a levá o 60 stupňů. A když si řekneme 30 a 60 je 90, tak se to dobře pamatuje. I když je to 70 až 90, ale prostě pro zjednodušení. To, že je takhle uspořádaná ten systém těch dvou průdušek, je dáno jednak tím, že na tu levou průdušku tlačí ze spodu srdce a tím ji nadzvihuje. A má to jednu důležitou klinickou konsekvenci, tedy dopad, že když vdechne někdo nějaké cizí těleso, hlavně jsou to malé děti, které si hrají s nějakými drobnými částmi, malými hračkami, figurkami člověče, nezlob se, z oříšky, jí oříšky a vdechnou to cizí těleso, tak to cizí těleso zpravidla nacházíme někde v tomhle prostoru v pravé průdušce. Protože ta průduška je více na cestě. Stejně tak, když se dělá endotracheální intubace pro řízenou ventilaci, tak se musí zkontrolovat, v jaké výšce ta trubice je zavedená, většinou zase pomocí rentgenového snímku. A pokud se zavede příliš hluboko, tak zpravidla se zasune do té pravé průdušky a ventiluje se potom více ta pravá, což je špatně. Když se budeme věnovat teď tím průduškám, jejich stěna de facto je velice podobná té stěně té trachy, akorát jsou menší. Máme několik generací. Za chvíli si řekneme, že máme 15 generací větvení, nebo 15 řádů větvení těch průdušek, a pak dalších 5 bronchiolů. Hlavní průduška se nazývá bronchus principalis a běží laterodorzo-kaudálně. To znamená, všichni vidíme, že jde do strany, ale zároveň se stáčí dorzálně, to znamená dozadu. To znamená, že od té trachy ty průdušky běží více vzad. Rozdíly v těch průduškách jsou nejenom v tom odstupu těch 30 a 60 stupňů, znovu tady 30 a 60 stupňů, ale ten pravý hlavní bronchus je poměrně krátký, široký a rovný. A to je také důvod, proč když to těleso tam cizí vlétne, tak se většinou odrazí od té kariny a skočí do té pravé strany. Protože ta levá průduška je nadzvižená tím srdcem, jak jsem řekl, ale kromě jiného je užší a je stočená do takového trošku esovitého tvaru. Takže se říká, že je esovitý ten levý hlavní bronchus. A vidíte, že první tedy větev nebo další větvení je poměrně daleko. Takže tohle je rozdíl mezi tím hlavním bronchem levým a pravým. Pravý krátký, široký, levý dlouhý, úzký. Takže zase poměrně jednoduchá věc na zapamatování. A pak postupujeme dál. Máme tedy průdušnici, hlavní průdušky a teď se dostáváme do úrovní dalších průdušek, dalších řádů. A rozlišujeme potom bronchi lobares, lalokové průdušky, to znamená bronchi lobares zásobují jednotlivé plicní laloky. A protože zpravidla, a teď říkám zpravidla, a což u plic je to velmi často, že víc než 95%, máme vpravo 3 laloky a vlevo 2 laloky, tak vpravo máme 3 lobární průdušky a vlevo 2 lobární průdušky. První z těch bronchů je bronchus lobi superioris, to znamená jde do horního laloku, jak vlevo, tak vpravo. A vpravo pak navazuje průduška, která je poměrně dlouhá a tu průdušku, která je mezi odstupem horního bronchu a potom rozvětvením na střední a dolní lalok, se nazývá bronchus intermedius, to znamená prostřední průduška. Pak na pravé straně máme průdušky, které jsou pro střední lalok a pro dolní lalok. A na té druhé straně
Vlevo máme tedy jednu dlouhou, ze které odstupují všechny potom segmenty dolního laloku. Řekl jsem segmenty, to znamená, kromě toho, že máme lobární průdušky, na další úrovni větvení jsou segmentární průdušky. Za chvíli se budeme mluvit o tom, co jsou to laloky a segmenty plicní. To znamená, ty segmenty plicní už jsou uvnitř jednotlivých laloků a nejsou od sebe odděleny žádnou přepážkou, ve které by byla pleura. Jsou to tedy znamená, že jsou k sobě těsně přirostlé. A na úrovni nižší, než jsou ty segmenty, už jsou subsegmentární průdušky. Takže tadyhle máme hezky nakreslený celý ten systém těch průdušek. A ještě si ho několikrát tady ukážeme, že každá ta z těch barev je jeden z těch segmentů. Tadyhle vidíme, jak vypadají segmenty vlevo horního laloku, jsou tady 4 segmenty, tady máme 3 segmenty, 2 segmenty máme ve středním laloku a dole na pravé straně máme 6., 7., 8., 9. a 10. segment, což je tedy dohromady 5 segmentů, kdežto na druhé straně se vidíte, že máme jenom 3 velké segmenty, teda 4 s tím apikálním, 4 segmenty. To znamená, to větvení těch segmentárních bronchů už je trošku jiné, vlevo a vpravo, nejenom kvůli tomu, že máme 2 lalky nalevo a 3 vpravo. Důležitost průdušek je enormní, protože plíce jsou centrem spousta důležitých chorob, mimo jiné nádorového onemocnění, kterému říkáme bronchogenní karcinom, což je nádorové onemocnění, na které umírá nejvíc lidí na onkologickou diagnozu v České republice. Nejenom tedy v České republice, ale zejména u nás. Je to nejčastěji smrtelná onkologická diagnoza, i když to není nejčastější onkologické onemocnění už dneska. Takhle vidíte, jak vypadá na CT, že ten nádor, který tadyhle vidíme, vychází z levé hlavní průdušky a tadyhle vidíme normální pravou plíci, tady ta levá plíce je dost poškozená, tady asi tušíte, že uprostřed srdce. Samotné ty průdušky mají strukturu stěny, která je velice důležitá pro pochopení fungování toho dýchacího systému. A jelikož od 3. ročníku dál budete trvalé se seznamovat, a už z části teda i v 2. ročníku, s vnitřním lékařstvím ve všech jeho podobách, od pneumologie až po kardiologii, a vždycky se možná dostanete na nějaký problém, který souvisí s plicemi. Takže většinou se bavíme potom o záležitostech, které jsou na úrovni průdušek, průdušinek, bronchiolů a potom plicní sklípku. Takže ten samotný bronchus má, a budeme postupovat zevnitř, sliznici. Sliznice celého respiračního traktu je tvořená řasínkovým cylindrickým epitelem s výjimkou toho dlažicového epitelu, o kterém jsme mluvili v hrtanu, a obsahuje žlázky a také lymfatické folikly. Důležité je si zapamatovat, že ta sliznice obsahuje tyto 3 součásti, protože ten řasínkový cylindrický epitel může být s vlastně původem jednoho typu těch plicních nádorů. Druhá součást žlázka, dneska nejčastější typ karcinomu plic, který se jmenuje adenokarcinom, a pak jsou tam lymfatické folikly, které jsou podobné jako v celém tom primitivním trávicím traktu, to znamená od hltanu až po rektu, protože průdušky vznikly vlastně odchlípením z primitivního jícnu, takovým ventrálním pupenem. Budete se o tom bavit ještě na embryologii. Takže si zapamatujeme, že jsou tam tedy také lymfatické folikly. Pak máme svalovou vrstvu. Svalová vrstva je mimořádně důležitá, protože její ovládání, buď tedy fyziologicky, autonomním nervstvem, umožňuje regulovat průsvit. To znamená, ve chvíli, kdy člověk potřebuje zvýšenou ventilaci, tak se rozšiřuje ta stěna, průsvit, a umožňuje větší průtok vzduchu těmi dýchacími cestami. Ta regulace toho průsvitu je díky tomu, že tam je hladká svalovina a tu dilataci zabezpečuje sympatikus. Opět se budeme bavit o tom sympatiku v létě, zhruba, protože budeme příští
týden mít srdce. Sympatikus je autonomní část nervstva, která umožňuje útok nebo útěk. To znamená, je to, co reaguje na nějakou stresovou situaci. Naproti tomu parasympatikus, ten zužuje ty průdušky. A parasympatikus je zase část autonomní nervstva, která je aktivní zejména po požití potravy, pro zpracování potravy a podobně. Takže v podstatě pro takovou tu klidovou část života. Takže si pamatujte, že sympatikus, a nechá se to snadno pochopit, protože když potřebujete běžet na tramvaj, tak potřebujete mít široké průdušky a sympatikus k tomu. Takže to je svalová vrstva, to je střední část. Ta svalová vrstva postupuje až na úroveň poměrně hluboko, budeme se o tom bavit za chviličku, na úrovni průdušinek. A pak máme vrstvu, kterou nazýváme fibrokartilaginózní. To je v podstatě skelet té průdušky. Víme už, že máme skelet chrupavčitý v hrtanu, skelet chrupavčitý jsme před chvílí říkali, že má také průdušnice a i ty průdušky. Větší bronchy mají obloučky, to znamená mají ty podkůvky takové podobné, jako má trachea, ale později, když jsou menší než 1 mm, tak zcela chybí. Kolem toho 1 mm mají jenom podporu, a tady je to namalované hezky, taková malinká destička, která je v místě toho větvení toho bronchu. A pamatujte si tedy, že pod 1 mm ty průdušky zcela chybí. A když si teď zapamatujete jednu důležitou věc, možná někdo z vás má zkušenosti s astmatem nebo alergickou reakcí, s problémy s dýcháním na to. Takže tady už se potom bavíme o tom, že pokud ty svaly se dostanou do křeče, do spazmu, ty hladké, tak jsou schopny úplně uzavřít ty průdušky a člověk se může udusit díky tomu, že náhle dojde k uzavření všech těch malých průdušek a vzduch se nedostane k plicním sklípkům. Protože na té úrovni vyšší, kde jsou ty chrupavky, tak nedojde k úplnému kolapsu toho dýchacího systému. Zůstává trošku otevřený. Ale na úrovni tam, kde mizí ty chrupavky, a to víme teď už pod 1 mm průsvitu, může dojít k nějaké reakci generalizované, alergické nebo s podrážením toho parasympatiku. Že vznikne konstrikce. Takže pamatujme si, chrupavky postupně mizí a svalovina přetrvává. Přetrvává na určitou úroveň a na té úrovni jsme zde. Pokud mluvíme o těch průduškách, tak se bavíme o 15 řádech, 15 větvení. To znamená, 15krát se průdušky rozvětví a pak končí průdušky a začínají bronchioly, průdušinky česky. Ty průdušinky na konci svého větvení, jak tady je hezky zobrazeno, tak tadyhle jsme někde na úrovni 1 mm a vidíte, že tady máme ještě dál 5 větvení zhruba. Dostaneme-li se na tu koncovou část, tak se bavíme o takzvaném bronchiolus terminalis, konečný bronchiolus. Ten má v sobě spirálovitě vytvořenou tu svalovou vrstvu, kterou tadyhle vidíme, která je schopna reagovat tím spazmem křečí při nějakém nepřístojném podráždění. A dál už se větví na systém průdušinek, které mají ve stěně už alveoly a už jsou schopny vyměňovat plyny. Ten bronchiolus terminalis je tedy poslední cesta dýchací, poslední trubice, ve které nedochází k výměně plynů. To znamená okysličení a naopak zbavení se CO2. Ten bronchiolus, který dál nastavuje už tu délku toho bronchiolus terminalis, se jmenuje bronchiolus respiratorius a má jednotlivé alveoly ve stěně. To znamená, už tam probíhá ta výměna plynu. Postupně dál, ovšem z ní vychází další struktura, které říkáme ductus alveolaris. A ten ductus alveolaris vidíme až sem. A na tom duktu máme poslední etáž, kde je svalovina.
Ta svalovina tam vytváří takovou bandáž mezi jednotlivými těmi alveoly, které už z té alveolární chodbičky vychází a končí potom celé to větvení v místě, kterému říkáme atrium, to znamená takový předpokoj, a z něj visí 5 až 6 jednotlivých váčků alveolárních, říkáme jim saculi alveolares, a na každém tom váčku je zhruba 10 alveolů. Ten alveolus sám o sobě je komůrka, která je uvnitř vystlána jednovrstevným epitelem plochým, hlavně tedy tím plochým, a na druhé straně, za chvíli se o tom ještě budeme bavit, je síť kapilár, která je tvořená opět jednou buňkou, jednou plochou buňkou endoteliální. To rete kapiláre, ta síť kapilár, která je na povrchu, tedy se těsně přikládá k tomu alveolárnímu povrchu a prochází tam tedy kyslík a CO2 membránami, které tvoří jednu buňku zevně, teda směr do toho vzdušného prostoru, a jedna buňka dovnitř směrem do krve. A to je velice důležité, aby to fungovalo takhle, protože pak snadno difunduje kyslík po spádu a stejně tak po spádu CO2. Takže to je systém, který je poměrně jednoduchý, nechá se to snadno zapamatovat. Důležité opět jsou ty termíny. Terminální bronchiolus, poslední, který nemá alveoly, a ductus alveolaris, poslední struktura, která má svalovinu. To znamená, ty jednotlivé váčky a alveoly nemají ve stěně žádné svaly, mají tam tedy jenom ten, mají tam pouze ty dvě vrstvy buněk. Tak, tím pádem se dostáváme přes ty alveoly na úroveň, kdy máme plicní parenchym. Sami plíce nemáme, někdy se říká, někdo říká křídlo plicní. Staří anatomovicky říkali, že je levá a pravá plíce. Byť někdo uslyšíte, že říká, že má v pravém křídle zánět. Je to pravá a levá plíce, pulmo dexter, pulmo sinister. Pravá plíce má horní, střední a dolní lalok. To znamená superior, medius a inferior. Levá plíce má jenom horní lalok, superior a inferior. Analogická část pro tu levou plíci, která připadá na ten střední lalok, není oddělená, jak tady je vidět, tou fisurou, o které si za chvilku něco řekneme, a té části říkáme lingula, jazyček. Ty fisury na obou stranách je takzvaná fisura oblíka, šikmá, nebo také hlavní, také se jí říká někdy interlobium, protože to je prostor mezi dvěma laloky. A je to hluboký zářez, který ne úplně, ale z veliké části odděluje tu plicní tkáň, tedy ten horní, střední a dolní lalok. Takže fisura oblíka je tato část a tato část. Na pravé straně máme ještě fisuru, které říkáme horizontální. A ta horizontální fisura je ta, která odděluje horní a střední lalok. V podstatě si můžeme říct, že když ve střední čáře klavikulární, medioklavikulární, uděláme svislou linku a budete si počítat žebra, tak tadyhle jsme někde u 4. žebra a tady jsme u 6. žebra. A ta fisura horizontalis v podstatě běží od střední axilární čáry v úrovni 4. žebra. Takže anatomie plic, ta makro, je velice, velice jednoduchá, když budeme na úrovni laloku. Ty plíce mají svoje stěny, nebo části. Máme apex,
To je velice jednoduché, to je špička. Ten apex nám směřuje nahoru do podklíčkové oblasti. Dole máme bazi, basis pulmonis. A pak máme facies medialis, to je strana, která je otočena k mediastinu, a tedy mediálně, ve kterém je hilus, stopka, přes kterou do plíce vstupují cévy, průdušky a opačně zase vystupují také cévy, žíly a lymfatické cévy. A pak máme zevní plochu plíce, které říkáme facies costalis. Ta baze je správně nazývána facies diafragmatica, protože se opírá o bránici. A o bránici jsme už mluvili. Tak to je celkem jednoduché. Nicméně, aby to nebylo tak úplně jednoduché, nejčastěji používaná zobrazovací metoda pro plíce, vůbec diagnostická metoda, kromě poslechu a poklepu, je rentgenový snímek. A když se budeme bavit o anatomii na rentgenovém snímku, což je velmi důležité, abychom si uvědomili, jak to vypadá, tak ty jednotlivé laloky, které jsme viděli, jak jsou uspořádány, tady už tak úplně jednoduché nejsou, protože se překrývají. A proto my máme takové arbitrární rozdělení, které není anatomické, ale geometrické. A to jsou takzvaná plicní pole. A plicní pole se dělí horizontálními liniemi, které jsou přes ventrální konce tady druhého a čtvrtého žebra. Takže máme plíce rozděleny na tři pole. Horní, střední, dolní. Ale pozor na to, i v horním plicním poli vidíme část dolního laloku, apikální segment a tak dále. Proč to děláme? Protože z jednoho průmětu nejsme někdy schopni lokalizovat tu ložiskovou lézi, kterou vidíme tadyhle, tady je nádor, a není to tak úplně jednoduché. Takže to je něco, o čem se budeme bojit ve čtvrtém ročníku. Minulý týden se to přednášel pro čtvrťáky v radiologii. A pak máme na rentgenové snímku důležité části, kterým říkáme kosto, frenické úhly a kardiofrenické úhly, což jsou zářezy vlastně pleurální dutiny, které z části vidíme. A pak také vidíme pochopitelně tracheu, její bifurkaci. A to jsou všechno věci, které nějakým způsobem hodnotíme. Takže pozor na to, když se budeme bavit, nebo budete slyšet plicní pole, neznamená to laloky. Když něco v horním plicním poli, může to být i v dolním laloku. Tak teď se podíváme na plicní hilus. Řekl jsem, že plicní hilus je stopka, kterou dovnitř vstupují cévy. Vstupují tam dovnitř, do toho hilu a tím pádem do plíce, větev a dále její další větve arteria pulmonalis. Pak tam vstupuje dovnitř bronchus a pak malá cévička, na každé straně může být jedna, ale i dvě, anebo i tři dokonce, to jsou arteria bronchialis. Budeme za chvíli se bavit o cévním zásobení plic a arteria bronchialis je systémová arterie, která má takzvaný nutritivní efekt. To znamená, je to něco, co vyživuje tu plicní tkáň, hlavně průdušky tedy. Takže to je arteria bronchialis. Nutritivní. Arteria pulmonalis a vene pulmonalis jsou funkční. Funkční oběh. Takže plicnice a její větve, tudy proudí odkysličená krev do plic a je to tepna. Protože jsme si řekli, že tepny vedou ze srdce, směrem ze srdce. Naopak plicní žíly, které vedou krev z plic do srdce, jsou to žíly, protože vedou směrem k srdci, ale obsahují okysličenou krev. Rozumíme. Je to opačně než tedy v tom systémovém oběhu. Co se týče uspořádání toho hilu, tak je důležité, že co se týče té pravé plíce, na
nejvyšším vrcholu toho plicního hilu je vždycky průduška, i když může mít takový protažený tvar, protože už tam někde je vidět, že se třeba větví ten hlavní bronchus. Naproti tomu ta průduška levá, řekli jsme si, že je dlouhá, tak ona je tak dlouhá, protože je zastrčená ještě pod arteria pulmonalis. Takže tam je na nejvyšším bodě toho plicního hilu plicní tepna. Tak a teď se budeme bavit o jednotlivých segmentech. Proč se bavíme o segmentech? Segmenty jsou důležité, protože jsou to funkční jednotky, zejména kvůli tomu, že můžeme vidět šíření infekce, zánětu plic, bakteriálních zejména zánětů, jenom v jednom segmentu nebo v jednom laloku. Když jsou záněty, hlavně způsobené takzvaným pneumokokem, neboli streptococcus pneumonie, bakteriální nejčastější komunitní zánět, který se šíří a vyplňuje vždycky celou jednu tu funkční jednotku. Buď jeden segment, nebo jeden lalok, nebo dva laloky, nebo celou plíci. A vždycky kompletně postihne celou tu funkční jednotku. Naproti tomu jsou jiné infekce, které se šíří z průdušek, tím říkáme bronchopneumonie, nebo také lobulární pneumonie, které jsou způsobeny jinými bakteriálními kmeny, hlavně gram-negativními bakteriemi. A ty se šíří difuzně a nerespektují ty hranice. A podle toho jsme schopni právě z obyčejného rentgenového snímku říct s velkou pravděpodobností, jakou bakteriální infekcí ten člověk trpí. A když řekneme, že to je komunitní infekce lobárního typu, tak antibiotikem první volby je penicilin, protože streptococcus pneumonie je velice dobře senzitivní na penicilin a penicilinová antibiotika. Naproti tomu ty ostatní na ně penicilin nefunguje. Takže jaké máme ty jednotlivé segmenty? Horní lalok má vpravo tři segmenty. Ty segmenty označujeme písmenem S a číslem. A pak mají svoje názvy. Možná je důležitější zapamatovat si to označení S1 a tak dále, než ty jednotlivé konkrétní názvy. A pak máme ke každému tomu segmentu arterii, která se označuje stejným číslem, a bronchus, který se označuje stejným číslem. A až budete na plicním, a až tam uslyšíte nebo uvidíte někde napsáno, že byla provedena laváž z B6, tak to znamená, že byl proveden proplach z šesté průdušky, to znamená z apikálního segmentu dolního plicního laloku, a ještě vlevo nebo vpravo. No, takže používáme S, je segment, B je průduška, ale také A. Ale to A se tak často neužívá, protože do toho se tak člověk zase nedá snadno podívat. Takže, jaké máme ty segmenty? Nejlépe jsou vidět v oblasti, tedy, nebo pohledem z laterální strany, tak ten segment apikální, to je S1, ten směřuje k vrcholu plíce. Pak máme dorzální segment, to je S2, a pak máme ventrální, neboli přední, a to je S3. Také se mu někdy říká, staří plicaři mu říkají pektorální, protože směřuje, že jo, dopředu k pektorálnímu svalu. Takže S1, S2, S3. To jsou segmenty, které jsou pro horní lalok. Lobus medius má dva segmenty a vždycky ta čísla označují, v jakém pořadí odstupují z té průdušky. To znamená, první segment je nejkraniálnější, první, který se odděluje. A teď se dostáváme do středního laloku. A střední lalok má zase dvě průdušky. Ten první, který odstupuje, je pro laterální segment a ten druhý je pro mediální segment. Ono to rozdělení není tak úplně tady jednoduché, ono jde v té rovině frontální, ale v podstatě tady máme segment 4, tady máme segment 5. A tady zase vidíte, jak to vypadá na tom rentgenovém snímku, zase v bočné projekci. Takže si představte, že když máte ložisko v téhle úrovni, tak může být na všech třech těch lalocích. Jo. To znamená, v tom středním plicním poli můžeme očekávat ve všech třech těch segment, ve všech třech lalocích. Takže lobus medius má dva segmenty, laterální a mediální. A pak máme segmenty dolního laloku. Dolní lalok má také apikální segment, říká se mu basalis apicalis. A ten segment apikální
je uložen hodně vysoko. Někdy může být až úplně nahoře. A důležité je, že tenhle ten segment S6 společně s těmi segmenty horního loku, zejména S1, S2, je důležitým místem, kde se vyskytuje infekce tuberkulózou. Protože tuberkulóza je, nebo Mycobacterium tuberculosis, je velice aerofilní bakterie, která vyžaduje velké parciální zastoupení kyslíku v atmosféře a je typicky v těch nejlépe ventilovaných částech plic. Takže to je typické místo, kde se vyskytuje tedy infekce tuberkulózou. A pak máme segmenty, které se číslují u dolního loloku vpravo tak, že první z té bazální části, z těch čtyřech segmentů, je mediální segment, také se mu někdy říká kardiakus, protože se přikládá k srdci, a pak jde dopředu. 8, 9 a 10. A 10 je vzadu. Takže postupujeme mediálně, dopředu, laterálně a dozadu. A tím máme dohromady všech 10 segmentů pravé plíce. A protože vlevo to je jinak, tak to si řekneme ještě za chvíli. A teď, jak si je namalujeme ještě jednou tady na to. Takže tady máme S1, S2, S3, S4, S5, S6. A takhle si je rozdělíme. Tady máme 10, to je laterálně, tak tady máme 9, tady máme 8. A podíváme-li se dopředu, teda dopředu mediálně, tak tadyhle budeme mít tu 7, ta se přikládá k srdci. Takže to je jednoduché segmentární uspořádání. Když si to někdo vytáhne u zkoušky, budu to chtít, aby to namaloval. Protože to je základ, abychom pochopili, co se kde v plících děje. Vědět, kde to je. Jak jsem vám řekl, má to důležité klinické aspekty. A nejenom infekce, ale i jiná onemocnění intersticiální mají predilekci k určitým částem té plíce. Vlevo plíce se zdá jednodušší, ale nechci říct, že to je úplně tak. Máme tady tu šikmou, tohleto je CT, šikmou fisuru, která nám odděluje lobus superior a inferior. Segmenty horního laloku jsou trošku jiné. Máme S, kterému říkáme 1 plus 2, to je apikoposteriorní segment. Ten vlastně je jeden segment z těch dvou, které máme na pravé straně. Pak máme ten přední segment, to je S3. A pak máme horní a dolní, tam jsme měli laterální a mediální, tady máme horní a dolní. S4 je horní, S5 je dolní, lingulární segment. Zase ale součástí horního laloku. A je důležité si uvědomit, že ta plíce, tadyhle vidíte tu fisuru, až nad bránici zasahuje horní plicní lalok. Ten segment dolní, to znamená S5, se dotýká bránice. Ve většině případů dolní lalok má také méně segmentů. Stejný je ten šestý apikální segment, a pak často je jenom jeden segment, který je mediálně a ventrálně, to je S7-8. Může být i ten samostatný segment, ale většinou není. A pak jsou ty laterální a zadní segmenty. Takže vzadu máme 10, tady bychom viděli ten 7-8, tedy správně 8. Zase řekl jsem, že některá onemocnění mají predilekci k těm určitým segmentům. Tak zase ten dorzální segment dolního laloku je typicky ten, který je nejčastěji a nejdříve postižen u plicní fibrózy, které říkáme idiopatická plicní fibróza. Velmi závažné plicní onemocnění, které se vyskytuje ve věku od 40 do 70 let a vede k těžkému poškození plíce a její ventilační schopnosti. Tak. Zase, když si je namalujeme znova, tak tady máme horní lalok,
tady máme ten S1 plus 2, S3, S4, S5, nahoře S6, vzadu S10, laterálně S9 a tady máme ten 8. A mediálně to máme teda jednodušší, protože tady máme šestku, a tadyhle vidíme potom tu osmičku. A nahoře 1, 2, 3, 4, 5. Tak to jsou segmenty. Co to ten segment je? Segment je struktura, která má konický tvar a jeho středem toho segmentu vede bronchus, větev arteria pulmonalis, větev arteria bronchialis a vede tu takzvaná centrální lymfatická drenáž. Co tady možná postrádáte? Řekli jsme, že do plic, z plic vedou plicní žíly. Plicní žíly nejsou uloženy v té centrální části toho segmentu, ale jsou v periferii a zbíhají se postupně do žil. Větších a větších. Z čehož plyne, a až se budeme bavit o srdci, tak plicní žíly mají jiný průběh, než mají plicní tepny. Plicní tepny mají stejný průběh a stejné větvení, jako mají bronchiální tepny. Ale plicní žíly probíhají jinudy. Ta periferie toho segmentu, toho vypadá to jako pyramida v podstatě, tak ta periferie je oddělena vazivovým septem od tím ostatních. Ta baze té pyramidy je na povrchu pleurálním plíce a centrum je, ta špička je centrálně. A tudy vedou vlastně lymfatické cesty a žíly do toho centra. A tam se připojují k té vlastně už centrální části toho bronchiálního systému. A také tedy k centrální části té drenáže. Takže lymfatická drenáž je dvojí. Jedna je v periferii, je uložena v té vazivové slupce, nebo vazivové přihrádce, která odděluje jednotlivé ty segmenty. A druhá část jde centrálně kolem těch průdušek. Což má opět nějaké další důležité konsekvence klinické. Třeba je onemocnění, které se jmenuje sarkoidóza, a to typicky postihuje oba ty systémy lymfatického systému. Centrální i periferní. A pak jsou třeba onemocnění, které se jmenuje uhlokopská pneumokonióza, nebo silikóza, možná jste to slyšeli. Je to onemocnění, které vzniká inhalací inertního materiálu, prachu. Tak tam jsou hlavně postiženy ty části, které jsou v té periferii. A podle toho ta onemocnění můžeme mezi sebou rozpoznat podle CT. Aniž bychom potřebovali k tomu nějaký histologický vzorek. Tak to je segment. Řekl jsem vždycky z pravidla. Tak tady platí, že v plicích máme jistou variabilitu. Variabilita plicní tkáně nebo organizace plicní tkáně je v tom, že můžeme mít jiný způsob větvení průdušek. Objevuje se někdy, a vidíme to tadyhle, akcesorní průduška, která je pro apikální segment horního loku vpravo. Je to takzvaný tracheální bronchus. Ale když někdo z vás půjde teď na zabíjačku, protože je čas zabíjaček, tak a podívá se na plíce, tak zjistí, že prase ho má vždycky. Tam je obvyklé, že prase domácí, ale teda samozřejmě i divočák, má tracheální bronchus. Co to znamená, když to má člověk? Jsou to většinou místa, kde je nějakým způsobem postižená ta ventilace. Je špatně, se tam ventiluje a může tam mít opakovaná infekce a podobně. Tak to je jedna z možností, mít přídatnou průdušku. Co je velice časté, ovšem jsou akcesorní lobarizace. To znamená, máme přídatné laloky. Jsou vytvořeny další ty fisury. Ta fisura je vlastně záhyb pleury, který odděluje ty dvě části té plíce. A mezi nimi je tedy malé množství vazké tekutiny, to je pleurání, to už jsme si říkali minule. A nejčastější z těch laloků je lobus vena azygos, ten se vyskytuje nahoře mediální části, protože jak cestovala vena azygos, o které budeme taky mluvit, do mediastina, tak za sebou táhla někdy
část té pleurální výstelky a oddělila mediální část toho apikálního segmentu. Pak je někdy oddělena ta část toho apikálního segmentu, kterou máme v té dolní, v tom dolním laloku. Nebo se samostatně odděluje ten sedmý segment, kterému říkáme lobus cardiacus. Nebo je někdy na levé straně vytvořena ta průduška, která je průduška, ta fisura, která odděluje střední lalok. Naopak někdy máme oddělenou vůbec tu část střední laloku na té pravé straně. Ale je to poměrně všechno vzácné. Nejčastější je právě ten lobus vene azygos. Lobus vene azygos je klinicky naprosto nevýznamný do té doby, než se dělá chirurgie. Je to významný nález, když operuje chirurg a dělá horní lobektomii. Pak je to určitě důležitý nález. Máme ještě jednu věc, která je také důležitá, to je plicní sekvestrace. Budete se o tom možná bavit potom v patologii a tak dále. Plicní sekvestrace je vytvoření plíce bez napojení na ten plicní oběh. To znamená, je to plicní tkáň, která má svou průdušku, bronchiální arterii, ale není napojena na plicní oběh. A nebo dokonce nemá ani průdušku a připomíná tkáň sleziny. Takže to je plicní sekvestrace a ty plicní sekvestry nejsou až tak úplně vzácné a vyskytují se v dolních lalocích nebo poblíž dolních laloků. Dokonce existují i popsané sekvestrace, že ta plíce je uložena pod bránicí, ta akcesor. A dostáváme se k tomu, co je mimořádně důležité pro pochopení, jak funguje plíce jako ten oxygenační orgán. A to je funkční anatomie plicního parenchymu. My jsme si řekli, že máme terminální bronchiolus. Terminální bronchiolus je poslední, který nemá sklípky a pak začínají ty větvení respirační, alveolární dukt, atrium, jednotlivé alveoly, alveolární váčky. Řekl jsem, že máme 15 řádů bronchů, k tomu je 5 řádů bronchiolů. Pak jsou termíny, které se používají v klinické medicíně. Máme lobulus a acinus. Lobulus máme dva druhy. Jeden je takzvaný sekundární, to znamená druhého řádu. Ten zahrnuje plicní tkáň, která je zásobena třemi navazujícími nebo až pěti navazujícími terminálními bronchioly. Pak máme takzvaný primární lobulus a ten primární lobulus je zásoben jedním terminálním bronchiolem a všechno ostatní, co z něj odstupuje, je ten primární lobulus. A pak je acinus, to jsou tři řády respiratorních bronchiolů, to je opravdu ta část, kde je provázena ta výměna plynu. Pro nás je velmi důležité, že ten sekundární lobulus je vlastně útvar, který má asi 1,5 cm v průměru, přibližně do 2 cm. Má hexagonální tvar, za chvilku si popíšeme jednotlivé struktury. A proč je to tak důležité? Protože to je nejmenší morfologická jednotka, kterou velmi dobře jsme schopni identifikovat na CT plic. Jak jsem řekl, jednotlivé choroby postihují jednotlivé části toho plicního parenchymu. A podle toho se nechají ty choroby odlišit a podle toho se pak nechají ty choroby léčit. Byť mají dost podobné někdy symptomy. Ten sekundární lobulus, tedy je 3 až 5 terminální bronchiolů a má tu velikost, která je zhruba 1,5 cm. Je to tedy nejmenší jednotka, kterou jsme schopni vidět a my tam můžeme vidět jednak změny toho bronchiálního systému, tomu říkáme centrální změny, nebo periferní změny, které jsou po obvodu, kde je septum vazivové a ve kterém jsou také vlásečnice, jak je tady nakresleno. A to jsou změny, které nám definují určité tedy patologické jednotky. Pro nás je důležité, že existuje takzvané interlobulární septum. To interlobulární septum tedy odděluje ty sekundární laloučky a za normální situace je nevidíme, ta septa.
Vidíme je v situaci, kdy jsou stluštělá. Je v nich tekutina nasátá při otoku plic, nebo je tam zánětlivá infiltrace, nebo je tam nádorová infiltrace. A kromě těch sep, kterým říkáme, že jsou interlobulární, pak máme uvnitř jednotlivé aciny, ve kterých jsou ještě uvnitř alveoly, a ty aciny jsou uvnitř vlastně rozděleny, nebo rozdělují ten prostor, a tam jsou takzvaná intralobulární septa. Ta intralobulární septa mezi aciny už jsou postižena, ta septa, u některých velice typických chorob. Například nedávno, nebo pořád, je to COVID-19. Nebo je to onemocnění právě té intersticiální idiopatické fibrozy. Takže podle toho, že každé z těch onemocnění postihuje určitou morfologickou část toho sekundárního lalučku, jsme schopni ty jednotlivé choroby odlišit. Tak a důležité je tedy si opět zapamatovat cestu krevního zásobení toho lalučku a lymfatické drenáže. Takže krevní zásobení dovnitř, do toho lalučku teče krev centrálně a odtéká ven do té periferie. A lymfatický drenáž z té průdušinky jde centrálně tímhle směrem, ale z toho vlastního plicního parenchymu, z těch acinů, jde po periferii a jde ven. A takhle vypadá potom ten nález, když vidíte patologii na CT. Když se podíváme, tak tadyhle máme centrální část toho útvaru, to bílé je céva, a tohle je vlastně celý ten sekundární lalůček. Vidíme ho i tady třeba. On má především takový hexagonální tvar, ale jak je naříznutý, tak někdy to je čtyřúhelník, někdy to je šestiúhelník. A uvnitř, když se dobře bychom podívali, tak je vidět to mřížkování, což jsou sluštělá ta intralobulární septa. Takže podle takovýchto obrazů jsme schopni tedy říci zaprvé, co to je za onemocnění, a pak kolegům z plicního, jak ho eventuálně léčit. A použil jsem několikrát slovo intersticium. Intersticium je, že něco stojí uprostřed něčeho. Intersticium je v plicní tkáni to, co je mezi tou cévní částí a tou alveolární výstelkou. To znamená, je to prostor, který je tvořen alveolárním epitelem, endotelem kapilár, a mezi nimi jsou bazální membrány. Bazální membrána epitelu a bazální membrána endotelu. A pak jsou to tkáně, které jsou kolem cév, perivaskulární tkáně, a potom kolem lymfatických cév, perilymfatické intersticium. A my rozlišujeme tedy to intersticium, to, které je kolem té stopky, to znamená kolem průdušky, průdušinky, tomu říkáme centrální, a pak to, které je v těch septech, tomu říkáme periferní. A pak jsou ta intralobulární septa, a to je tenhle ten prostor, a tomu říkáme parenchymové. To znamená, toto je centrální, toto je periferní intersticium a to uvnitř je tedy parenchymové. A znovu říkám, intersticiální plicní procesy, obrovské téma plicního lékařství, ale nejenom plicního, ono to přesahuje do vnitřního lékařství, do všech jejich dalších oborů, revmatologie, přesahuje to do onkologie a podobně. Tak, tím jsme dospěli k osím ústkem, k oběhu krve v plicích. Plicní oběh je specifický v tom, že má dvě součásti. Jedna je funkční a druhá je nutritivní. Funkční je ta, která zabezpečuje oxigenaci. Možná vám připadá, že to pořád opakuju, ale ne vždy si to člověk potom dozví, když se na to zeptá. Tady vidíte
vyšetření, kterému se říká plicní angiografie. Tady, dokonce jsem to kdysi dělal já, se zavil katetr do plicnice a nastřikuje se kontrastní látka, která vidíte, jak postupně tím parenchymem prochází. Tady je vidět, jak se plní už kapiláry, naplnil se plicní parenchym a začínají se tady plnit žíly. A ty žíly, když se na ně podíváte, tak běží jinak, než běží ta tepna. To je základní informace, že ty centrální části, hlavní plicní tepna a hlavní plicní žíly, které jsou uloženy v mediastinu, jsou uloženy jinde a mají jiný průběh. Když se na to dobře podíváme, tak mají na sebe kolmý průběh v dolním lalouku a stejný nebo podobný průběh v horním lalouku. Takže, jaké máme tedy cévy plicní? Cévy, které jsou v tom funkčním oběhu, jsou plicní tepna a její větve. Impromiskuje na obrázcích jsou tepny plicní malovány červeně nebo modře. Podle toho, jestli si někdo myslí, že jsou červené tepny a modré žíly, anebo pokud maluje okysličenou a odkysličenou krev. Budeme si prostě pamatovat, že tohle je plicnice. Plicnice se větví na dvě hlavní větve a pak už podél těch jednotlivých lobárních a segmentárních uspořádání. Ta arteria pulmonalis tedy vede odkysličenou krev z pravé komory srdeční a po okysličení v tom rete capillare přes vene pulmonalis se dostává zpátky do levé síně. Takže tady máme pravou komoru a levou síň. Vene pulmonalis na každé straně vytváří několik kmenů, které se spojují a zpravidla se spojují do dvou silných kmenů na každé straně. Zpravidla. Ta variabilita je relativně velká. A zapamatujte si tady jednu podstatnou věc, která je velmi důležitá pro kardiologii a pro pochopení, proč pacienti někteří mají takzvanou fibrilaci síní, že ve vene pulmonalis, ve stěně, někdy hluboko až do té plíce, jsou přítomny buňky myokardu. To znamená buňky srdeční svaloviny. A ty buňky srdeční svaloviny mohou mít svou autonomní aktivitu. Proto zdrojem některých arytmií, tedy poruch rytmu, může být autonomní aktivita svalstva, které je uloženo uvnitř té plicní tkáně. Kolegové z kardiologie dělají takzvanou radiofrekvenční ablaci katétrem, potom s mikrovlnami nebo ohřátím vlastně té tkáně. Tady dělají takzvanou izolaci těch plicních žil. Vypálí se tam takový kroužek, který neumožní, aby ten elektrický potenciál z těch periferních buněk přecházel až na svalovinu srdce. Takže to si zapamatujte. Pak druhé řečiště je nutritivní. Nutritivní řečiště jsou arterie bronchiales. Ty tady na tom schématu nejsou nakresleny. A to jsou tepny, které odstupují z pravidla na každé straně jinak. A na každé straně je jich jiný počet. Odstupují buď z aorty, anebo z interkostálních tepen. Pro pochopení zase plicních onemocnění, zejména chronické obstrukční plicní nemoci nebo chronických zánětů typu bronchiektází, slyšeli jste možná o cystické fibroze, kde je chronický zánět v průduškách, tak dochází k velmi závažnému hypertrofii, to znamená zbytnění té cévní pleteně, která je živena tou arteria bronchialis. A u těch chronických onemocnění většina krvácení, a to teda i krvácení u nádoru plic, je z těchto tepen, které my zase někdy embolizujeme, uzavíráme je, aby ten pacient nekrvácel. Naproti tomu dříve popisované klasické krvácení u plicní tuberkulózy, takzvané hemoptoe, bylo z ruptury plicní tepny, která byla erodována plicním zánětem, tedy tuberkulózním plicním zánětem. To je tedy klasické, říkala se tomu Rasmussenovo aneurysma. To už dneska nevidíme, protože tuberkulóza byť je
relativně frekventní onemocnění, tak v takhle pokročilých stádiích většinou lidé na něj neumírají. A kdo zná román Dáma s kameliemi, možná ho znáte, je to slavný román Alexandra Dumas mladšího, tak tam je popsáno, jak vypadá taková pokročilá tuberkulóza se smrtí té hlavní hrdinky vykrvácením toho aneurizmatu. Tak. Funkční oběh plic jsme si řekli a znova ho tedy zopakujeme. Funkční oběh je přes arteria pulmonalis. Krev teče dovnitř, okysličí se v alveolech a teče ven přes vena pulmonalis. A tady je hezky vidět, jak ta bronchiální tepenka je velice tenká a ta bronchiální tepenka živí ty průdušky. A proto ta hypertrofie vzniká, když tam je zánět. Protože všude, kde je zánět, je třeba více krve, tak tady dochází k rozšíření těch pletení a zvětšení, tedy těch cév. Bronchiální tepny tedy jsou tepenky, které jsou systémového řečiště, to znamená odstupují z aorty nebo z interkostálních tepen, ty levostranné v naprosté většině případů přímo z aorty, často jsou dvě, a pravostranné z interkostálních tepen. Může být ale i taková situace, že z jedné strany křižují na tu druhou stranu a zásobuje třeba jedna bronchiální tepna všechny průdušky. Jak jsem řekl, důležité je, že jsou hypertrofické při těch chronických onemocněních a vedou často potom ke krvácení. Takže pamatujeme si rozdíl mezi arteria pulmonalis a bronchialis. Plicní lymfatická drenáž je neméně důležitá, protože vede k různým formám šíření buď zánětu u té tuberkulózy, zase ne tak úplně časté, ale kde je to velmi časté, jsou nádory plic. Řekl jsem, že karcinom plic je onemocnění onkologické, na které se nejčastěji v České republice umírá. Tak jak ta lymfatická drenáž je? Řekli jsme si, že v těch septech mezi jednotlivými těmi sekundárními laloučky ta lymfatická drenáž jde po stranách. Ta periferní jde na povrch plíce a pod povrchem plíce jsou také lymfatické cévy. Tadyhle vidíte to šestiúhelníkovité políčkování. Tohle je vlastně podstava toho sekundárního laloučku. A další cesta je těmi septy centrálně. Potom hlavní cesta z průdušek je v tom středu toho sekundárního laloučku. A objevují se určité úrovně plicních uzlin. Těm uzlinám, které jsou hluboko v plíci, říkáme intrapulmonální. Pak jsou to peribronchiální uzliny. A z těch peribronchiálních uzlin potom vede ta lymfatická drenáž několika směry, protože jak stejně břiše, stejně na krku, ty lymfatické cévy neúplně sledují arteriální systém, spíš sledují ten žilní systém. Takže, co se týče pravé plíce, ta situace je trošku jednodušší. Z pravé plíce cestují ty věci, co jsou transportovány lymfou, cizorodý materiál, bakterie, anebo nádorové buňky, do uzlin, které jsou v plicním žilu. Pak další cesta je sem, to je skupina, které říkáme subkarinální, a nahoru podél průdušnice, kde jsou dolní a horní paratracheální uzliny. Za chvilku zase budeme mít číslování a to si již tak zapamatujete. Na té levé straně ta situace je trošku složitější, protože tam část těch uzlin je v takzvaném aortopulmonálním okně, to znamená je mezi aortou a průduškou a pak tam odtud bude buď přímá cesta do oblasti angulus venosus, anebo zase podél průdušnice nahoru. A odtud se pak ty lymfatické cesty kříží. A vidíte, že se dostávají zase do uzlin na obou stranách, kterou tu uzlinu máme někde v tom místě, kterému říkáme angulus venosus. A už jsem říkal, že na té jedné straně říkáme vrchové uzliny. To znamená na té straně levé.
Ty lymfatické cesty vedou do truncus bronchiomediastinalis, který je jeden vlevo a jeden vpravo. A ty se vlévají v tom angulus venosus. Takže hlavní mízní kmeny už jsme si řekli, jenom pro plíce platí to, že po každé straně máme jeden, ten bronchomediastinální truncus, ke kterému se ovšem mohou připojovat v podstatě skříženě tedy ty lymfatické cesty, nebo dostávat lymfatické cesty zleva i zprava. Tady máme schéma, které se používá v hrudní chirurgii, protože hrudní chirurgie zahrnuje operace plic kvůli plicním nádorům plus operace jícnu kvůli nádorům jícnu. Tak bylo by dobré, kdybyste si zapamatovali, jaké ty skupiny jsou. Číslou se zhora dolů, protože zase podél cesty, jak se dělá takzvaná mediastinoskopie nebo bronchoskopie, buď se zanořuje ten endoskop do měkkých tkání kolem trachy, to dělají chirurgové, a plicaři zase dělají endoskopii endotracheály. Takže nahoře máme skupinu, které jsou horní mediastinální uzliny, protože jsou v horním mediastinu. Pak máme vpravo a vlevo horní paratracheální uzliny. To jsou uzliny, které jsou na pravé straně nad soutokem brachiocefalických žil a vlevo nad úrovní oblouku aorty. Pak máme dolní paratracheální skupiny, což jsou podél stěny průdušnice vlevo a vpravo až do úroveň větvení průdušnice. Potom máme subkarinální uzliny, které jsou pod tou karínou. A pak máme hilové uzliny na každé straně jednu skupinu. Zvláštní uzliny jsou ty aortopulmonální, které jsou mezi plicnicí a aortou. A pak skupina, která je paraaortálně zevně té aorty. To jsou většinou tedy uzliny, které jsou postižené, když je něco v levé plíci. No a pak jsou další úrovně, které jsou kolem jícnu. Pak jsou uzliny, které jsou v plicním ligamentu, to je ta devítka. V plicní ligamentu jsme si říkali minule. A uzliny, které jsou na úrovních až do plic, kdy 14 skupina jsou intrapulmonální uzliny. Takže zapamatujte si hlavně, že máme hilové uzliny, subkarinální uzliny, dolní a horní paratracheální uzliny a paraaortální a uzliny aortopulmonální. Tak a tím jsme se dostali do další části hrudníku. A to jsou dvě důležité podkapitoly. Jedna je jícen a druhá je tymus neboli brzlík. Nyní jícen. Jícen je uložen v zadním mediastinu, ale je třeba říci, že to je pouze jeho hrudní část. Jícen je svalová trubice, která je vevnitř vyslaná epitelem, je součástí trávicího traktu a má část krční, hrudní a abdominální. Ta krční navazuje na hypofarynx. Má tam zúžení, kterému říkáme Kilianův svěrač. To je na začátku. A v tom místě toho zúžení vlastně přichází, tady vidíme zhora, hypofarynx. To je pole ze zadu. Důležité je, že krční jícen je zcela tvořen v té svalové vrstvě příčně pruhovanou svalovinou. To znamená, je to svalovina, která je ovládána motoricky. Motoricky je ovládána větvemi nervus vagus. Motorickou, v tomhle případě takzvanou branchiomotorickou částí. Pak máme střední část jícnu, která je nejdelší, a to je hrudní část jícnu. A tady platí. Zase si ji můžeme rozdělit na třetiny. Horní třetina hrudního jícnu má pouze příčně pruhovanou svalovinu. Ve střední třetině už se míchá ta svalovina hladká
a příčně pruhovaná a dolní třetina je tvořena pouze hladkou svalovinou. Z čehož plyne, že ta hladká svalovina, byť je inervována také přes nervus vagus, tak je inervována z jeho visceromotorické, to znamená autonomní, parasympatické části. A poslední část abdominální, která je pod úrovní bránice, prostupuje bráničním hiátem, o kterém víme, že je na úrovni zhruba TH8. A tam je už svalovina pouze hladká. A je tam poslední zúžení toho jícnu, kdy přechází v žaludek. Tohle už je žaludek, kardie. Takže jícen tedy vede potravu nebo tekutinu z krku do břicha v zadní části hrudníku v mediastinu a má důležité topografické vztahy s ostatními orgány, o kterých už jsme z části mluvili, z části mluvit budeme. On ten jícen vlastně kříží také bronchus a aortu. Levý bronchus a aortální oblouk. A v tom místě, ve střední části vlastně toho hrudního jícnu, je další místo, kde ten jícen může být zúžen. Proč jsou důležitá ta zúžení? Zúžení první je tedy tak nahoře, ta Kilianova oblast. Pak je to místo křížení průdušky, tady levé průdušky a aortální oblouku. Pak je to ten hiatus a pak je to kardioezofageální přechod, který máme tady. Představte si, že někdo polkne nějakou toxickou látku. Nejčastěji to může být, ne, může to být lecos, ale to, co je nejnebezpečnější, je hydroxid. Třeba hydroxid sodný nebo draselný. Ten hydroxid sodný nebo draselný se zadrží na určitou dobu v některých těch místech, kde je to zúžení. Protože když polikáte, určitě všichni jste měli pocit, že ne vždy to sousto projede rovnou. Že se zadrhne v určitých místech. Protože jak člověk poliká, tak ten jícen má kontrakce, kterými posunuje to sousto dál. Narazí-li na nějaké to zúžené místo, tak tam chvíli zůstává. Proto v těch místech jsou největší změny při těch poleptáních. Nebo toxické změny, které mohou být způsobeny nějakou jinou toxickou látkou. Ale nejčastěji je toto poranění způsobené požitím louhu. A ten louh je nebezpečný v tom, protože rozleptává, nevytváří takzvanou koagulační nekrózu, ale rozežírá tu tkáň do hloubky. Na rozdíl od kyseliny. Kyselina udělá koagulaci té tkáně. Tak to je průběh jícnu. Stěna jícnu. Řekli jsme si, že má jakousi vnitřní strukturu, kdy se tam podílí hladká a příčně pruhovaná svalovina. Horní třetina jícnu má čistě tedy somatomotorickou, nebo z části branchiomotorickou, to znamená motorickou inervaci. Střední třetina je smíšená a dolní je takzvaná visceromotorická. Visceromotorická znamená autonomní. A ta autonomní inervace je přes nervus vagus. Horní část je také přes nervus vagus. Ta svalovina má dvě základní vrstvy. Má zevní podélnou a vnitřní cirkulární vrstvu. A ty vrstvy vzájemně se koordinovaně pohybují. Ta cirkulární vrstva segmentuje ta sousta, podobně jak potom v tenkém a tlustém střevě, a ta longitudinální je posouvá dál. A mezi nimi jsou tenké vrstvy vaziva. A důležité je, že uvnitř té svaloviny je pleteň, nervová pleteň, které říkáme plexus myentericus. A ten plexus myentericus je velmi důležitý v tom, aby lokálně koordinoval kontrakce těch svalů. Protože ono totiž střevo, a jícen je část střeva, z hlediska toho pohledu na původ toho orgánu, tak má dvě složky inervace, o tom jsme už mluvili. Jedna složka je ta, která je z centrální nervové soustavy. A druhá
je víceméně autonomní. Dneska se považuje na to, že je možná úplně autonomní, oddělená od té, a to je vlastní střevní. A ta vlastní střevní inervace tím plexem neuronů zabezpečuje právě tu místní kontraktilitu a peristaltiku. A tedy ty pohyby, které už na naší vůli jsou úplně zcela nezávislé a závisí pouze na tom, jak se ta svalovina napne podle toho, kolik tam je obsahu vevnitř té trubici. Jo? Takže je třeba vědět, že máme tedy nějakým způsobem autonomně ten jícen zásobem. To znamená, když chci polknout, tak polknu volně, to všichni děláme, ale určitě víte, že když něco polknete, tak už to nezastavíte. Protože dál běží ta kontrakce samovolně. Tak. Cévní zásobení jícnu. Jícen je zásoben v oblasti hrudníku ze sestupné aorty z takzvaných rámí esophageales, což jsou viscerální větve hrudní aorty. Jsou to krátké větvičky v několika etážích, jsou podobné jako ty bronchiální tepny, vychází přímo sestupné aorty, až ta distální část jícnu je zásobena z levé gastrické tepny, která má také rámy esophageales. Velice snadné. Druhá část zásobení je mnohem důležitější z klinického hlediska, a to je žilní zásobení jícnu. Jícen je zásoben žil, nebo má na sobě žilní pleteně, které se zbíhají, vytváří plexus venosus esophagealis a ty plexy pak dál ústí postupně do systému dvou velkých žil v zadní mediastinu, což je vena hemiazygos a vena azygos. A nejdůležitější význam je v tom, že mohou se rozšiřovat tyto venózní plexy, a to někdy velmi, velmi výrazně, zejména u pacientů, kteří mají takzvanou portální hypertenzi, mají onemocnění jater, které vede zvýšení tlaku v portální žíle, v portálním systému, a krev tedy neteče z jícnu, jak by měla správně, z té distální části a z žaludku a ze střeva do jater, ale opačně do těch pletení kolem jícnu. A místo, aby ten směr toho toku krve byl tímhle, tak je nahoru. A ty esofageální varixy se dostávají pod slizniční vrstvu a vytváří tam velké městky a ty městky mohou být perforované, mohou prasknout a ten člověk může vykrvácet z těch jícnových varixů do trávicího traktu, do horní části trávicího traktu. Může krvácet, anebo může i vykrvácet. A až budete mít zase vnitřní lékařství, budete jistě postavení před otázku, co to znamená se vnitřním prostředím, když ten člověk krvácí do trávicího traktu. Kromě vykrvácení ještě další konsekvence metabolické, kterým já teda osobně už nerozumím. Ale důležité jsou ty varixy, protože ty varixy jsou velmi nebezpečná záležitost. Nebezpečná záležitost pro toho pacienta, ale také v době, kdybychom měli udělat třeba gastroskopy. To znamená, bude-li gastroenterolog nebo chirurg chtít se podívat do žaludku endoskopem, tak ty varixy mohou být pro něj velmi nebezpečnou záležitostí, protože může poranit při té endoskopii. No, takže si pamatujte varices esophageales, portální hypertenze, typicky příznaky pacientů, kteří mají pokročilou cirhózu jatery. Inervace jícnu jsem řekl, že je přes nervus vagus. Nervus vagus sestupuje do mediastina na levé straně. Řekli jsme, že se z něj odděluje pod aortální oblouk nervus recurrens a ten nervus recurrens stoupá vzhůru. A přes ten nervus recurrens se inervuje část hrudního a část krčního jícnu. Na pravé straně nervus vagus se podtáčí pod arteria subclavia a opět vzestupně nahoru je nervus laryngeus recurrens dexter.
Co se týče jícnových potom dalších inervací v té distální části, tak tohle je ten nervus vagus a všimněte si, jak vytváří jakousi pleteň, která je hlavně nad distální polovinou jícnu. A vytváří se z toho plexu potom další dva svazky, kterým se říká truncus vagalis anterior a posterior. Tady je napsáno superior a je to posterior. A ten přední plexus se vytváří z levého a ten posterior, snadno se to zapamatuje, z pravého, P. A tím potom se tato pleteň, která obtáčí ten jícen, dostává přes hiatus esophagealis do břicha. A to je cesta, kudy se dostává parasympatikus do břišní dutiny. A parasympatikus, ta část, tedy visceromotorická nervus vagus, zásobuje potom další části trávicího traktu až po lienální, tedy slezinné ohbí tlustého střeva. Takže když si to postupně pak spojíte, tak vám vyjde, jak a proč je zásobeno tenké a tlusté střevo a žaludek autonomními nervy. Jsou tady vidět ještě další části nervové soustavy, které ale k jícnu moc nepatří. To je sympatikus, to je trunkus sympatikus a mezižeberní nervy a to jsou ty, co jsou uloženy laterálně. Takže pamatujme si, že jícen je zásoben přes nervus vagus a nervus vagus obstarává úplně všechno, ale má ty svoje složky, které jsou somatomotorická a visceromotorická. Brzlík, thymus. Thymus je důležitý orgán, na který se velice často zapomíná. A zapomíná se proto, protože ve vašem a v mém věku, ve vašem involuje a v mém prakticky není vidět makroskopicky, protože je nahrazen vlastně tukovou tkání nebo prorostí tukovou tkání. Je to lymfoepiteliový orgán, to znamená něco podobného, jako jsou tonzily, a je uložen ten orgán v předním mediastinu a také před vzestupnou aortou. A důležité je vědět, že postupně se dostává do mediastina a u novorozence ty jeho horní okraje, jak je tady hezky naznačeno na tom obrázku, se dotýkají až štítné žlázy. On ten orgán v podstatě necestuje dolů. On zůstává na místě, ale roste krk a roste hrudník. A zůstane na vlastně v podstatě svém objemu po celé dětství. Má dvě části, má kortex, substantia corticalis, a pak má substantia medullaris, to znamená dřeňovou část. Té dřeňové části jsou hasalová tělízka, která jsou patognomická při mikroskopickém vyšetření. Sámá lalučky, to je tady dobře vidět, takový laločnatý orgán, který v těch lalučcích zrají té lymfocyty, které jsou důležité pro buněčnou imunitu, to jistě znáte. A také ta tkáň vylučuje thymozín, což je hormonální stimulace tvorby a zrání té lymfocytu. Zajímavé je, že před narozením ten orgán má zhruba 16 gramů, pak se pomaličku zmenšuje a začíná zase se zvětšovat ve chvíli, kdy to dítě začne rapidně růst. Protože velký, rychlý růst dítěte je od 2. roku do 3. až do 4. tak se zvětší ten objem na 37 gramů, nebo objem hmotnost, která potom přetrvává až do puberty. A i v té pubertě má pořád tu svou velikost a hmotnost. Ale chápete, že když ten hrudník roste, tak ten brzík se relativně zmenšuje. Tvoří menší část toho hrudníku. A důležité je, že ve věku kolem 50 let je taková involuce té tkáně, že je úplně prorostlý tukem a není makroskopicky, nebo nemusí být vůbec zřetelný. Ale co může se stát, velice často se stává, že vzniká takzvaný rebound fenomén. Když si to zapamatujete, tak možná někdy, až si přečtete
že vám někdo napíše, že pacient má v 50 let zvětšený brzlík nebo metabolicky aktivní brzlík, nebo 40. To je situace, kdy ten člověk prodělává nějakou závažnou chorobu a aktivuje se ta tvorba těch lymfocytů. A to může být u autoimunitních onemocnění, může to být u infekcí, může to být u některých nádorů, ale zejména to bývá, když pacient je léčen pro některá maligní onemocnění. Typicky to vidíme u pacientů, kteří jsou léčeni pro lymfomy a leukémie, kdy ten brzlík najednou začne být aktivní a může třeba v 60 letech tam narůst. Není to patologie, ale je to fyziologická odpověď na nějakou tedy patologickou situaci. Tak. A vnitřní struktura je otázka histologie, to tady nebudu rozebírat. A je důležité vědět, že to je vlastně retikulární typ epitelu, který tvoří jakési trámečky a trabekuly a uvnitř jsou v té dřeni právě ta Husserlova tělíska, která jsou mikroskopicky pro ten brzík patognomická. No a poslední čtvrthodinu věnuju hrudníku, co se týče cév a velkých nervů. Už jsme mluvili o aortě. Aorta, největší tepna lidského těla, vychází z levé srdeční komory. Někdy ten začátek nazýváme taky kořen, aortic root se mu říká v angličtině. Je to to, o čem budeme mluvit příště u srdce. A z něj vychází aorta ascendens, vzestupná část aorty. Vzestupná část aorty přechází na část, která je oblouk. Oblouk aorty se obtáčí a jde zpředu doleva dozadu. A při levém okraji páteře a při levém okraji jícnu se sestupuje aorta pak dolů a na konci toho oblouku už máme aortu, které říkáme sestupná. To je sestupná aorta, ale část hrudní, protože abdominální aorta je také sestupná aorta. A ve výši TH12 je úpon bránice, který jsme si ukazovali minule, který dělá takový oblouk kolem té aorty a aorta přechází hrudní v abdominální. To je zhruba v tomhle místě. Takže tohle je ascendentní, tohle to je arkus a tady máme descendentní část té aorty. Ten oblouk, jak jsem řekl, jde šikmo. On se obtáčí, pod aortálním obloukem se větví plicnice, sestupná aorta zbíhá dolů do hrudníku a pak do břicha. Větve hrudní aorty. Důležitá věc, kterou byste měli umět namalovat a popsat. A vidím tady už někoho, kdo určitě ví, že mám rád věci, když někdo dokáže namalovat. Máme první větve aorty, na ty je třeba si vždycky vzpomenout, že jsou to koronární tepny. Budeme o nich mluvit příště nebo přes příště. A pak máme první velkou větev, které říkáme truncus brachiocephalicus. Ta se dál větví, ta tepna, na dvě. Je to subklávier extra a arteria carotis communis dextra. Pak z té části oblouku odstupuje typicky arteria carotis communis sinistra. A poslední větví toho oblouku je arteria subklávia sinistra. A dál pak se sestupuje aorta dolů a máme tedy aorta descendens. A z té aorta descendens odstupují další tedy tepny. A to jsou interkostální a bronchiální. A také rámí mediastinales, esophageales a perikardiací. Ta segmentace těch arterií není úplně ve 100% takto. Tady vidíme variantu, kde toto je truncus brachiocephalicus a toto je arteria carotis communis sinistra, která odstupuje z toho truncus brachiocephalicus. A tady vidíme koronární tepny. A je to teda člověk, který konec konců má ještě velikou výduť aorty. Takže to jsou větve, které musíte vědět, jak jsou, jak postupně jdou.
V místě zatím odstupem arteria subclavia sinistra je místo, kterému říkáme istmus. A istmus aorty, to je tato úroveň, je místo fyziologického zúžení. To je místo, kde, a tadyhle to je CT rekonstrukce u člověka, tady máme plicnici, toto je arteria pulmonalis sinistra. A všimněte si, tady je takovýhle čudlík. Tady ho máme taky vidět. Já to pak smažu a tady taky. To je místo, kde u plodu je ductus arteriosus botalli. Spojka mezi plicnicí a aortou, kudy vede okysličená krev, která přichází z matky, tedy ne z matky, z placenty, okysličená v placentě z mateřské cirkulace, přes tu placentární cirkulaci. A okysličená krev tady se míchá a obchází vlastně plíce. A to je místo, kde pak vzniká obliterací, to znamená uzávěrem toho, z té spojky ligamentum arteriosum. To ligamentum arteriosum je místo fixace aorty a buď tam vzniká někdy vzácně takzvaná koarktace, zúžené místo, vývojová vada, ale všichni z nás, jestli tady někdo nemá takhle zbytkovou, třeba tam zbytkový kanálek, tak tam máme to ligamentum a to ligamentum působí jako fixace. Protože to je místo, kde se poraní nejčastěji aorta. Představte si to, že tady na tu aortu je fixovaná vlastně velká část mediastina a při deceleraci, prudké deceleraci, nárazu ve vysoké rychlosti nebo pádu z výšky, se tady roztrhne ta stěna aorty. A je to místo, kde se nejčastěji aorta poraní. A je to také anatomicky velmi významný bod, protože my dělíme vlastně onemocnění aorty na takzvané typy A a typy B. Dříve bylo víc klasifikací, než jsou typy A a typy B. Podíváte-li se a přibližně za tím odstupem té subklávě, to je ta poslední, tedy subklávě, je tento ligamentum. A od toho místa dál, pokud je postižení jenom distálně od této, tak je to typ B. A pokud něco je v ascendentní aortě, v ascendentní části oblouku a eventuálně dál to přechází až na celou aortu dál, tak je to postižení, kterému říkáme A. Tomu říkáme Stanfordská klasifikace aortální disekce, ale v podstatě všechna onemocnění aorty se takto dneska klasifikují. Takže si pamatujte, že máme na té aortě dvě důležité části, tu ascendentní a arcus, a pokud je postižena ascendentní a arcus, tak je to typ A, a pokud je pouze sestupná aorta, tak je to typ B. Co to ta disekce je? Disekce aorty je vlastně roztržení té stěny a vlaje tam, a tadyhle vidíte na tom videu krásně, jak to vypadá ve skutečnosti, to je z EKG, a tohle je vlastně vnitřní a intima, jak pulzuje, vidíte, jak. Takže tohle je to původní lumen a tady teče krev vlastně ve stěně té aorty. A tohle jsou ty typy. Jo? A tohle to je typ A, tohle je typ A a tohle je typ B, protože aorta je postižená pouze distálně od arteria subclavia sinistra. Koarktace je zúžení aorty, tadyhle máme obrázek, vypadá koarktace. To je vývojová odchylka, kde se vyvíjí taková kolaterální cirkulace a na to máte ještě dost času, protože to je dost komplexní záležitost srdeční vady. Větve aorta torasika. Řekli jsme si, že máme ty větve oblouku a pak máme tepny, které zásobují stěnu hrudní. To jsou interkostální posteriores, pak jsou to poslední, ty jsou subkostales, ty jsou pod posledním žebrem. Parietálními větvemi jsou taky arterie frenice superiores, ty už jsme si říkali minule, zásobují bránici zhora. A pak jsou to větve, kterým říkáme viscerální. Takže toto jsou parietální a toto jsou viscerální.
Viscerální větve jsou mediastinální, větve zásobující mediastinální orgány, kromě jiného jícen, perikard, srdeční tedy vak a bronchiální tepny. A tadyhle vidíte, jak vypadá teda odstup těch bronchiálních tepen. Toto jsou bronchiální tepny jedna, druhá. A tady je vidět, že z jedné tepny je zásobena levá i pravá strana. Žíly. Vena cava superior je, a už jsme si to řekali, soutok vena jugularis interna a vena subclavia dává venu brachiocefaliku. A vena brachiocefalika sinistra dextra dává vena cava superior. Hlavním přítokem vena cava superior je vena azygos. Vena azygos je dlouhá žíla, která sbírá krev ze zadní části břišní dutiny, které říkáme retroperitoneum, a přijímá k sobě asi v polovině hrudníku z levé strany žílu, které říkáme, toto je vena hemiazygos. Takže vena cava superior je hlavní žíla, která přivádí do srdce krev z horní poloviny těla, z hrudní stěny a ze zadní části břišní dutiny, které říkáme retroperitoneum. Ta vena azygos je tedy žíla, kterou tady bychom viděli, ona běží před páteří na pravé straně a tímhle způsobem potom obkrouží tu dolní, horní dutou žílu a tady ústí. Z druhé strany přijímá velký přítok, který je ta vena hemiazygos, a pak menší, která je z horní části, to je vena hemiazygos accessoria. Jak do vena azygos, tak do vena hemiazygos i hemiazygos accessoria přitékají interkostální žíly. A tadyhle vidíte, jak zezadu vlastně ta vena azygos běží nad plicním hylem a nad plicním hylem vpravo ústí do horní duté žíly a tudy krev teče do srdce. Vena hemiazygos je na druhé straně analogická. Z dolní části až do výše zhruba TH9 jde úplně analogicky, pak má spojku na kontralaterální stranu. Ta vena hemiazygos accessoria buď má samostatnou taky spojku s tou azygos, nebo ústí sem do té žíly, nebo dokonce ústí nahoru, anebo opačně, protože celá ta soustava těch žil v mediastinu je tvořena takovou žebříčkovitou soustavu. Čemu tadyhle ty změny zase jsou, nebo ty změny, ty věci klinicky? Protože máme situace, kdy člověk má uzavřenou dolní dutou žílu. A toto je cesta krve z celé dolní poloviny těla, v případě, že má člověk trombózu dolní duté žíly. Nebo tam má nádor, který do té dolní duté žíly vrůstá z jater, typicky z ledviny. A to jsou tedy cesty, kudy se krev potom dostává do horní části těla. Nebo naopak, když nádorový proces uzavře tu horní dutou žílu, tak pak z hlavy a horní končetin touto soustavou protéká krev dolů do retroperitona, odtud potom do dolní duté žíle do srdce. Takže je důležité, abyste věděli, že takové žíly existují a kde je nacházíme. Na tomhle obrázku jsou vidět ta propojení. Je to prostě síť, která tvoří takzvané kavokavální anastomózy. To znamená mezi horní a dolní dutou žíly. Horní a dolní dutou žíly. Nervy jsme celkem probrali, co se týče nervů vágů. Pak další důležité struktury. Nervus phrenicus. O tom jsme se bavili minule. Nervus phrenicus se stupuje podél předního skalénu a podél vena subclavia a směřuje před plicní hilus. Takže to si zapamatujte. Před plicním hilem phrenicus. Za plicním hilem vagus.
A poslední nervová struktura je tenhle ten žebříčkovitý útvar, kterému říkáme truncus sympaticus. A o truncus sympaticus budeme mluvit u autonomní nervové soustavy na jaře. To je vše. Děkuji za pozornost.